příjemné informace vám, co už 4. den po ostrém startu sledujete, jak krásně funguje Ultimátum Klub. A my si jdeme koupit pozici kup sup. $50 na to potřebujeme a cuplíček kup Purchase, protože ten tady od 15. do 15. hodiny nenajdete. Ten najdete většinou kolem 15. a po 15. Čili máme nákup 4. den. Klikáme na něj a dostáváme informaci, že do 30 minut nám bude připsána dnešní supka, celkově 10. Víte, že maximální limit denní je 3 supky denně si můžeme koupit. A ty jsme koupili na startu v neděli. V pondělí jsme si dokoupili další 3, to bylo 16. února. V úterý jsme si koupili zase denní limit 17. února. A dneska dokupujeme supku 10. Dneska 18. února se dávají IDčka 2151. A už současně si všimněte, že ve stejných dnech od neděle 3. hodiny pondělí, úterý a dneska, tak za tyto 3 dny už ty 2 první supečky, 2 první pozice z 2 prvních supek vydělali každá $3. To znamená, už prošli celým prvním levelem. Cyklování sledujete Next Cycle, kdy na 25. místo prvního levelu nastupuje pozice 1193. Na 25. místo v druhém levelu nastupuje pozice 258. A v levelu 3 je to 71. Celkově je koupeno 2151 sup. Transfer mezi členy funguje. Pokud si chcete poskládat na koupení supky, můžete. Pokud si chcete udělat výběr na svou Perfect Money, můžete. 15. to startovalo, pozice pracovaly a 17.2. už jsem měla vybráno na Perfect Money pod tímto číslem transakce. Takže Ultimátum Klub vyplácí mě sem na Perfect Money. Pozice jedou, Žabička, Jiří, zatímco v 9 hodin 19 jsou na 24. 22. místě, takže ve 12 hodin 23 už jsou na 17. 19. místě, objevuje se další náš borec a jedou. A teď už kolem té 3:30 jsou z těch levelů pryč, čili už každému vydělali $3. Takže kdo má zájem koupit si třeba zítra nebo ještě dneska pozici, nabíjí si depozit. Tady sledujete tým Ultimáta. Když jste si u startu uklikli šikovné místo, tak to už vám vydělalo $3. A opustilo druhý level, vydělalo $6 a už čekáme, jak proběhne 3. level. A tam pozice přináší $100. A zkusíme si výběr. Můžeme zkusit třeba $11. Klikáme Money. Vidíme, za jakého poplatku nám budou zaslány na Perfect Money do 24 hodin.
Tato částka přijde na Perfect Money. Teď jsme ji vybrali a zatím je v pendingu čekání. Toto je poplatek z toho a tato částka je nám uložena do fondíku, z kterého se nám budou nakupovat zase supky. Takže všechno nám funguje perfektně.